Martine, jak se ti líbí nápad fotit kalendář s hráčem Viktorky a navíc ještě s rekvizitou vlastně z Hamleta? No, je to bezvadný. Já myslím, že opravdu propojení sportu a kultury vždycky fungovalo kor v Plzni. A poznat nový kluky pro mě zážitek. Děkuju moc. Druhá otázka. Jak se vám líbilo setkání s hráči a focení kalendáře Viktorky? Tak je to fajn zážitek a já doufám, že to bude hezký kalendář. Tak Viktoria znamená vítězství a já se modlím za to, aby ta vítězství byla nejenom ve fotbale, ale v těch důležitých situacích našeho života, protože to je něco, co myslím, že je důležité pro každého z nás. Paní Urbanová, jste součástí viktoriánského kalendáře pro rok 2022. A co byste celému klubu do tohoto nového roku popřála? No samozřejmě, aby vyhráli titul. Marku, jsi součástí kalendáře Viktorky pro rok 2022 a co bys tomu kalendáři popřál? Tak hlavně, aby se líbil, jsem rád součástí a držím palce Viktorce.